Tak dobrý den, já jsem Markéta Jořicová, členka Socialistické Solidarity a tajemnice strany Levice. Chtěla bych vám poděkovat za to, že je nás tady dnes tolik. Myslím, že k tomu máme dobrý důvod. Hi, my name is Marketa Jurčová. Thank you for coming in such numbers, and there's a good reason for it. Mnoha tisícové demonstrace po celé zemi proti teroru, tvrdé policejní represe, hrozící nasazení národní gardy proti protestujícím. Ne, nejde o Irán, Venezuelu, Hongkong nebo jinou zemi, na kterou by Západ okamžitě uvalil hospodářské sankce, nebo proti které by už plánoval vojenskou intervenci ve jménu demokracie a osvobození od útlaku v uvozovkách. Protests and demonstrations involving many thousands of people all over the country against terror, harsh police repression, the threat of National Guard involvement against the protesters. No, it's not Iran, it's not Venezuela, it's not Hong Kong or any other country against which the West would immediately have their use economic sanctions or against which a military intervention would be planned in the name of democracy and the freedom from oppression. Děje se to v USA, v zemi, jejíž elita už kolikrát i za mnohem méně svrhla v jiných zemích vlády, které jí nešly na ruku nebo se o to pokusila. Znovu se ukazuje to, o čem se už dlouho mluví, že v Americe se někteří lidé musí pomalu dennodenně bát vycházet na ulici, aby se nestali obětí policejní šikany, agrese nebo přímo vraždy, ačkoliv nic neudělali, pouze na základě toho, jak vypadají. It's happening in the United States, the country whose elite has many times in the past, even for much less, toppled governments in other countries that did not go along with, they attempted to, that they did not go along with the plans of the elite. We can see it time and time again, what's been talked about already a lot, that in America, some people have to fear day in, day out, to just go into the streets because they're afraid of all sorts of police oppression, aggression, or even murder, even though they didn't do anything, just because of how they look. Není to všechno, s čím se musí vyrovnávat. Diskriminace při zhánění práce nebo žádosti o úvěr jsou jejich denním chlebem. A stát se k soukromému sektoru ochotně přidává. Je známo, že k rušení veřejných služeb, zejména školních a zdravotnických zařízení, sahají politici během rozpočtových škrtů přednostně v chudších čtvrtích, kde si lidé ze všeho nejméně mohou za služby připlatit. O to horlivěji tam však posilují policejní přítomnost. Šetřit najednou není nezbytné. It's not the only thing, of course, that they have to deal with. Discrimination while looking for work, for job, or for loans, or some kind of financial aid is also their daily bread. And the state or the government is also, of course, helpful in this to the private sector. It's very well known, documented that hand in hand with the cancellation and defunding of public goods, public services, especially schools and medical facilities, are the first thing politicians go for when they're trying to find room in the budget. Although, of course, hand in hand with that, they are very happy to strengthen and fund police presence, and somehow that's not an issue or a thing that needs to be cut, or it's not a thing where it's possible to find any money in for other services. Není náhoda, že pravděpodobnost nákazy koronavirem je v Americe u Afroameričanů 2,5x vyšší než u Bělochů. Častěji pracují v první linii za kasou, za pultem nebo s koštětem v ulicích. Je symbolické, že George Floyd, jehož vražda protesty nastartovala, v době své smrti sám koronavirus měl. I když u nás je situace v tolika ohledech jiná, i my tu známe takové měření dvojím metrem. Stačí se podívat na vládní pomoc při důsledcích koronavirové pandemie, která zrovna k lidem, kteří jsou krizí postiženi nejvíce, například lidé na dohodě o pracovní činnosti a podobně, prokopává nejméně. It's not an accident that the probability of having coronavirus in America is 2.5 times higher
with African Americans than with white people. They more often work in the front lines. They like behind the counters, cashiers, or sweeping the streets, things like that, services basically. It's symbolic that George Floyd, whose murder was the sort of thing that started the protest, was himself sick with the coronavirus. Even though the situation here in the Czech Republic is different in many respects, we also have sort of a double standard. All you have to do is look at the government's help against the consequences of the coronavirus pandemic to the people who are most targeted by it, or the suffering most by it, people who have like crappy jobs, who work in the shadow economy, things like that, and of course the help trickles down to them least. I přes všechny rozdíly máme s USA společné to, že náš systém je založený na útlaku a nerovnosti, a to je o důvod víc americké protestující podporovat. Navíc je třeba požadovat okamžité nezávislé vyšetřování veškerého konání policie během protestů. A co je nejdůležitější, je potřeba podpořit požadavek hnutí v USA na tzv. Defund, tedy snížení rozpočtu policie. Je absurdní, aby například v městě Detroit utráceli za policii 294 milionů dolarů, ale na zdravotní systém pouze 9 milionů. Even though, of course, there are many differences between Czech Republic and the United States, we have one thing in common, and that's that our system is based on oppression and inequality. And that's one more, just one more reason to support the American protesters. Of course, we also must immediately demand independent investigation into all of the dealings of the police during the protests. And what's most important, we have to support the demands of the movement in the United States to defund the budgets of the police. It's absurd that in Detroit the police budget is $294 million, but the medical system has the budget of only $9 million. Of course, we also have to. I'm sorry. Stejně tak je potřeba podpořit rozvoj dalších sociálních služeb a důstojných pracovních podmínek. Toho může dosáhnout jen skutečné hnutí zdola, které spojí nejširší vrstvy lidí v odporu proti rasistickému systému. Jak řekl jeden z demonstrantů, v zemi, kde dolary znamenají vše, musíme dosáhnout toho, že si nikdo nevydělá ani dolar, tedy až dosáhneme našich cílů. Naší zbraní je solidarita! So I think everyone got the last part. So, same as that, we have to support the advancement of other social services and systems and dignified working conditions. We can only get that through like a real grassroots movement that will connect the widest array of people in the resistance against the racist system. As one of the demonstrators said, in a country where dollars mean more, or rather they mean everything, we have to make sure that no one will make a dime. That's when we get our targets, or when we reach our goals.